Vážení, vítejte na procházce matkou 16 dětí. Lepšího průvodce byste našli. Jsem totiž český pes. Jedna z nejdůležitějších historií Marie Terezie bylo zavedení povinné školní. Marie Terezie byla 16 dětí, ale cítila se být i matkou všech svých podaných. Děti moje, Evropa žije osvícenstvím a vy se ani neobíte posrat. Takhle to dál nejde. Ahoj Jožik, rožok, si meký ako tvarôžok, máš 5 kg ako batôžok a má... Ahoj Jožik, rožok, si meký ako tvarôžok, máš 5 kg ako batôžok a máš žuku a nie mozog. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. 5, 6, 7. Hello there. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, 9. 9, 10. Já nevím už. Marie Terezie vydala roku 17 všeobecný školní řád. Jím byla zavedena povinná školní docházka pro děti od 6 do 1774 let. A školství bylo placeno státem. Nebylo to bez problémů. Chyběli kvalifikovaní učitelé. Často učili třeba vysloužilí vojáci. Nedostávalo se i samotných škol. Učitelé museli někdy učit u sebe doma. A jsou to prázdniny. Už tehdy připadali na červenec a červenec díky habsburské byrokracii vešla do praxe část myšlenek Jana Amose Komenského, který musel před 150 let Habsburky Si usrat.